ska to fakt velký problém. Jezdit, omlouvat, hánět, přemlouvat chovatele, který to má třeba, že to moc lidí nemá. No máme zehnanýho v Belgii, kopenýho v Holandsku. Takže bylo to fakt takový jako velká náhoda, že jsme se k tomu dostali. Tak kolik polevičku těch 50 tisíc eur? Jste blíž. Tak 30? Mírně. No, to zase... 25, no. Já jsem jim neřekl. Ale moc. A nehorší je to, že to nikdo nepojistí. A může ho zabít vosa, štípne ho vosa do krku, nemá protilátky, může uhynout, dostane infarkt, může uhynout, sedne na elektrický sloupy, zabije ho proud. Těch rizik je strašně moc. Prostě onemocní jenom a uhyne. Takže proto ta investice je taková, dneska ho mám, zítra ho nemám. No, tady bylo v létě strašně moc. Počkej.